Zvláštní energetickou sílu mají i egyptské pyramidy. Překvapující podrobnost. Všechny starověké chrámy a pyramidy jsou přesně orientovány podle světových stran a jejich jednotlivé prvky jasně ukazují na astronomické objekty. Východy šachet Velké Cheopsovy pyramidy v Egyptě směřují k souhvězdím Orion, Sirius, Velká a Malá Medvědice. Proporce jednotlivých prvků těchto 100-metrových staveb dokládají všechny univerzální matematické zákony známé lidstvu. Zlatý řez, Ludolfovo číslo pí. K čemu to sloužilo při stavbě kultovních budov? Především žádný rituální monument nepotřebuje takovou matematickou přesnost, jako vidíme u egyptských pyramid. Ta je tu prostě k ničemu. Nepotřebujeme přesné měření na půl úhlového stupně v metrech základny, není třeba žádné umístění, abych tak řekl v rovině, georeferenční. Podle mého názoru, tedy hypotéza o tom, že pyramidy jsou spíše konstrukce technické povahy, není o nic méně odůvodněná, ba řekl bych ještě pravděpodobnější než ta tradiční, že jsou to funerální památníky hroby faraonů egyptských králů. Skutečně ve třech velkých egyptských pyramidách se nenašly ani mumie, ani pohřební výbava. Chybí tu pohřební a dokonce i jakékoliv nápisy příznačné pro královské hrobky. Kdyby to byla hrobka, pak zanechat ji takhle chudou by byl výraz naprosté neúcty k zesnulému králi. Velká pyramida je natolik složitá, zbudovaná s tak rozsáhlými znalostmi, že spíše věřím, že tu jde o vysoce technologická zařízení než o hroby králů. Historici argumentují ve prospěch pohřební verze tím, že v pozdějších egyptských stavbách, v pyramidálních mastabách, byly skutečně pohřbíváni hodnostáři a kněží. Tyto stavby jsou však nesrovnatelně jednodušší než velké pyramidy. Honba za královskými mumiemi nevyhnutelně končila vždycky stejně. Odtahují poklop a sarkofág je prázdný. Nejspíše už od začátku měl být prázdný, ale k čemu v takovém případě sloužil? Jak byly přemisťovány obrovské bloky, z nichž jsou egyptské pyramidy postaveny? Máme vědeckou rekonstrukci, ukazující, že otroci tahali tyto mnohatunové bloky po dlouhých rampách. Nicméně výpočty jasně ukazují, že aby mohla být pyramida vystavěna tímto způsobem, bylo by třeba 100 let nepřetržité práce. A to už vůbec nemluvíme o přesnosti. Tady přichází se zcela rozdílným tvrzením papyrus Westcair. Ten říká, že Velká Cheopsova pyramida vyrostla za 20 let. Podle výpočtů inženýrů by musel být uložen každých 5 minut jeden kámen. Ani současní stavitelé si nedokážou představit takový běžící pás. S takovými technologiemi, o jakých se mluví, nelze vybudovat čistě. Už podle selského rozumu by na to bylo potřeba vynaložit mnohem delší čas. Já mám takový dojem, že díky těmto artefaktům a tomu všemu se setkáváme s životem zcela jiné civilizace. Byla to docela jiná civilizace a dost možná nebyla ani pozemská. Vědci předpokládají, že dávní stavitelé, řekněme, dokázali rozřezat žulové bloky a dát jim potřebný tvar. Proč tedy potom raději pořád ještě stavěli z mnoha tunových monolitů? Jak zvedali a ukládali tyto kameny s takovou přesností? Nepochybně to pro ně nebylo nijak složité. A tady skupina moskevských fyziků vypracovala senzační verzi. Stotunové kameny nikdo nevláčel. Pyramidy jsou složeny z umělých bloků, zhotovovaných podobně jako betonové. Jenom jejich složení se liší. K tomu přivedl vědce rozbor materiálu rudé pyramidy v Dahšúru. Jakmile jsme provedli podrobný rozbor vzorků ze všech stran, samozřejmě až v Moskvě, po hluboké chemické analýze, zjistilo se, že byla vybudována z jakéhosi betonu oné doby. Tak starého betonu. Ten beton byl složen, pojidlo nebyl cement jako dneska, ale
alabastr. Plnidlo byl písek a štěrk, jemný štěrk a tak dále. Ale všechny ty bloky byly umělé. Pokud tuto verzi přijmeme, tak z toho můžeme vyvodit, že už před tisíciletími tu byla sériová výroba bloků. Vědci předpokládají, že byly odlévány do dřevěných forem zbytých hřebíky. Dokazuje to ještě jeden překvapivý nález. U jednoho z těch bloků se náhodou ulomil roh. Ulomil se a na lomu uvnitř bloku jsme našli trčící hřebík. Skutečně na některých blocích můžeme nalézt stopy dřevěného bednění. Je to velmi podobné jako dnešní šalování, rozebíratelné formy, protuhnoucí materiály. Což pak dávní lidé tohle všechno znali? Tady je vzorek z Djoserovy pyramidy. Podle tvrzení západních badatelů byly v artefaktech z egyptských pyramid nalezeny dokonce i vlasy a náhodné předměty. Co si budeme říkat, když se nad tím zamyslíte, tak to svědčí o tom, že zcela pravděpodobně, přinejmenším u části těchto staveb, byly použité tekuté směsi. Představte si to, už v té době. Nicméně ani s tou teorií betonových bloků není všechno, jak má být. Tak bylo možné zhotovit vápencové povrchy a obložení pyramidy, ovšem základy a vnitřní prostory jsou vyloženy žulou. A ta se pro pyramidy dobývala v egyptském Asuánu. Na vytažených blocích jsou vidět podivné rýhy. Žádná z dnešních technologií neumožňuje žulu ze skály jakoby nabírat lžící. Na kámen muselo působit něco neznámého. Je to podivné, ale k takovému paradoxnímu závěru dovedly fyziky dávné texty. Hieroglyfy tvrdí, že na stavbě pyramid se podíleli výhradně kněží. Nezasvěcenci neměli přístup k technice ukládání mnohatunových kamenných bloků. Kněží pronášeli zaklínadla v určité tónině. Tehdy kameny ztrácely svou váhu a stoupaly do výše. A potom je zcela bez dotyku ukládali s největší přesností. Jak to ale dělali? Existují dávná vyobrazení, reliéfy na stěnách starých staveb, ukazující, jak lidé vláčí, jakoby po zemi obrovskou sochu, která může mít, řekněme, několik set tun. Každý drží, nebo lépe, každá skupina drží své lano přivázané k oné soše. Stranou pak stojí hudebníci, kteří foukají do píšťal. A co byste řekli? Socha se vznese maličko do výšky a lidé ji pak klidně přenášejí kamkoliv. Kamkoliv je třeba o 2, 3, 4, 5 nebo i více metrů dál. Akustická levitace je jedna z nejpokrokovějších oblastí fyziky. Vědcům je známo, že mezi zdrojem ultrazvuku a jeho odrazovou plochou se vytváří pole stojatých vln. Na něj je možné předmět zavěsit a on bude létat. Zatím odborníci dokážou nechat vznášet se, tedy levitovat jen velmi malé a lehké předměty. Ale jiní fyzici říkají, že akustická účinnost nezávisí na síle zvuku, ale na jeho frekvenci. V určitém okamžiku zvuk rezonuje ve struktuře hmoty a dokáže ji měnit. A když objekt ztratil svou váhu, můžete ho uchopit jednou rukou, jako v kosmu kosmonauti, a přetáhnete ho, kam je potřeba. Potom, například máte maličký aparátek, který vám dovoluje to udělat. Přesně si ho nastavíte, uděláte, co je třeba, a zase aparátek vypnete. Objekt znovu získá svou váhu a usadí se na místo. Může vám to ukázat jednoduchý pokus se sklenicí, na kterou zapůsobí vysoké tóny operního zpěváka. Ne každý, kdo jde kolem, dokáže hlasem rozbít sklo. Ale co pak tohle všechno věděli i dávní stavitelé pyramid? Věda není schopna zopakovat všechno to, co snad dokázali dávní Egypťané. Ale v tom, že velmi těžké předměty přemisťovali s pomocí akustické levitace nebo jiné, pomocí nějakého jiného způsobu, který si dneska dokážeme stěží představit, v tom není
žádná mystika. Vůbec žádná. Jsou to jen a jedině přesné výpočty a přesné znalosti. Ti, kdo se tím zabývali, dobře věděli, co dělají a dělali to upřímně řečeno dobře. Když se odborníci podívali na kresbu podrobného schématu egyptských pyramid, připadala jim velmi známá. Poznali v ní takřka přesný nákres současné hornově rohové čočkové antény. Okamžitě vzniká dojem podobnosti pyramidy s hornovou anténou. To je to první, co napadne každého, kdo má jenom trochu ponětí o radiotechnice nebo akustice. Je to jako na dlani. Celý ten tvar, jak o tom svědčí rozmístění vnitřních prvků, jsou to body soustředňující energii do ohniska. Kdybychom postavili takovou... No, ale ony se staví, to je rohová anténa. A v těchto bodech jsou přijímače nebo vysílače energie. Pyramidové antény by byly vhodné pro dálkový přenos dat. Ohnisko takové antény se nachází uvnitř a shoduje se s místem v pohřební komoře, na němž stojí sarkofág. V Cheopsově pyramidě jsou tři komory. Pokud je hypotéza moskevských fyziků pravdivá, pak horní komora může pracovat na nevelké vzdálenosti, střední na větší a ta dolní, úplně spodní, na meziplanetární distance. Fyzici tvrdí, že člověk, který ležel v sarkofágu, mohl přijímat informace obrazové nebo zvukové. Podle názoru vědců tady všechno závisí na vlastnostech žuly. Jak je známo, ve složení tohoto kamene je slída a křemen. Věda dnes široce uplatňuje krystaly v počítačích, kosmickém průmyslu a v nanotechnologiích. Do těchto materiálů lze nejenom ukládat obrovské množství informací, ale mohou být využity jako převodníky energie. Na základě toho vědci předpokládají, že tu mohou být dosud neznámé vlastnosti křemene a žuly, z níž byla složena klasická egyptská pyramida. Pracovalo to následujícím způsobem. Přicházeli tam kněží společně s faraonem. Místo faraona to mohl být nějaký nejvyšší kněz, například Ur-Mao. Lehl si do sarkofágu. Kněží se rozmístili kolem sarkofágu a začali ústy vyluzovat tón, jeden ze tří, které tvoří akord vlastní frekvence země, tedy fizdur. Pyramida začala vibrovat. My jsme udělali totéž. Ruští badatelé se rozhodli provést pokus v Cheopsově pyramidě. Do faraonovy komory přinesli akustické zařízení a měřící přístroje. Naladili jsme melodii přesně tantru Om, Omky a pozorovali jsme, co se v tu chvíli bude s člověkem dít. Jakmile se ozvala melodie, pyramida začala rezonovat. Všech přítomných se zmocnil zvláštní pocit. Těžký vzduch byl najednou svěží a plný energie. Ve 34. minutě mantry Omky se nám najednou v hlavě ozval hlas. Slyšíme vás. Můj přítel až vyskočil a ten hlas pokračoval. Poprvé po několika tisíci letech se vám podařilo zapojit pyramidu. Vše jste udělali správně. Bohužel, říká, tahle pyramida je a objevil se nám takový obraz jak Stradivárky s proraženým lubem. Nicméně jsme její zvuk poznali. A najednou jsme si uvědomili, že se mnou hovoří ten, kdo mluvil s Cheopsem. Opa. To znamená, že dosud existuje ten, kdo si. Nedoufejte, nemyslete si, že styk s vámi bude pokračovat. Ne, je to jen ojedinělý kontakt. Ale to, jak jste zaznamenali zvuk, jste udělali správně. Odvezte si ho do vaší pyramidy, vložte ho do vaší pyramidy a tehdy energie Cheopsovy pyramidy bude přenesena do vaší pyramidy.